spartiáci ze všech tým. Uvádí projekt Dobrý březen. Naším cílem bylo dělat dobré skutky, být dobrý. Zapojili se žáci z naší školy, učitelé, rodiče i všichni z týmu. Celý březen se něco dělo. Dobráček. Dobráček je putovní oznak, který jsme dostávali v průběhu března za každý dobrý skutek. Kdo něco dobrého udělal, dostal oznak a měl 2 dny na to, aby ho předal dalšímu dobrákovi. Spolu to dáme. Karitativní běh kolem Strahovského rybníku. Cílem bylo společně uběhnout maraton 42 kilometrů. Sbírka pro azylový dům pro ženy v Kladně. Dospěláci se domluvili a se sbírali nepotřebné oblečení, boty, hračky, vybavení a odvezli 2 plné dodávky věcí. Projektový dobrý den. Žáci naší školy si mohli vybrat, co dobrého vykonali. Rozhodli důstojníků, návštěvského půlku, zasazení květin a další. Celý březen se povedl a určitě to zopakujeme, protože pořád chceme být dobří. Jsme!